se mnou ve studiu už sedí komentátor Českého rozhlasu Radko Kubičko. Dobrý večer. Dobrý den. A je s námi ve spojení politolog Jan Kubáček. Dobrý večer. Dobrý večer. Já začnu u pana Kubička, protože sedí ve studiu, má přednost. Pane Kubičko, já se vrátím k tomu, co jsme tady řešili s Jiřím Pospíšilem a Patrikem Nacherem, a to je ta rekordní neoblíbenost Fialovy vlády. Jsme na číslech z roku 2013 vlády Petra Nečase, která skončila tím neslavným zásahem policejním na úřadu vlády. Jak to vnímáte? Vnímáte to jako něco mimořádného, nebo je to něco, co je standardní v polovině toho volebního období? V zásadě je to standardní, ale určitě tady máme celou řadu krizí. Máme tady válku, máme tady ještě pozůstatky pandemie, vysoký dluh a tak dále. Navíc ta vláda je složena z pěti politických stran, jak už tady bylo řečeno, takže ten problém by asi byl z jakýchkoliv okolností. Ale faktem je, že některé ty věci, které se dějí, to znamená, že vláda pouští, řekl bych tím fialovým bonmotem, ty signály neustále a dohaduje se na veřejnosti o některých záležitostech, reform a tak. Možná to skutečně je tím způsobem, jak kolega Nacher říkal, že se pustí nějaký ten balonek, nějaký ten signál, pak se to pro ty voliče, pak se to neschválí a může se říct voličům, že my jsme to prosazovali, ale nakonec musel být nějaký kompromis. Já se obávám, že to je úplně naopak, že veřejnost je znepokojená některými třeba i úmysly, které vláda ani v úmyslu nemá, a potom už veřejnost znepokojená zůstane, když se to odvolá. Takže myslím si, co jsme tady říkali posledně, myslím s Martinem Švarcem, že ta situace, kdy ta vláda není schopná, nebo respektive ta koalice pětičlenná není schopná se dohodnout dopředu a řeší tady tyhle ty věci na veřejnosti a dohaduje se o věcech, které ani nemá v úmyslu, tak to si myslím, že velice přispívá tomu, že vláda je tak nepopulární. Na straně druhé ovšem musím říci, že to, že se ta vláda udržela, že nedošlo k nějakým otřesům, což by se u pětičlenné koalice dalo čekat, a my jsme to také bezesporu čekali a říkalo se teda, že ta vláda dlouho nevydrží, ale myslím si, že tím velmi umírněným stylem Petra Fialy se daří tady tu vládu držet, a to si myslím, samozřejmě pan Nacher jako opoziční politik to spochybňoval tím, že drží u moci nějaké brebendy nebo něco takového naznačoval, ale já si myslím, že to, že se ta vláda udržela, že nemá zase až tolik otřesů a tolik skandálů, že to zase na straně druhé musíme u této vlády ocenit, a to, že premiér je schopen držet tady tu pětikoalici, je schopen tedy držet při sobě, tak myslím si, že to je zase jeho velká zásluha, to je zase, myslím si, pozitivum této vlády. Škoda, že to tady voliči až tolik neocenují, ale jestli tady budeme mít nějakou jinou vládu, která každý den bude padat a rozpadat se, tak to asi oceníme až v budoucnosti. Pane Kubáčku, co by se muselo stát, aby se ten trend otočil? Protože ten trend je klesající, nicméně už Jiří Pospíšil zdůraznil, že zatím preference těch vládních stran nepadají, nepromítá se do nich ta nálada. Tak já na rozdíl od kolegy si myslím, že ten výzkum je poměrně varující pro vládu, protože si vemte, že vlastně je porovnávána s vládami a se špatnými výsledky vlád, které trpěly nestabilitou, to musím ocenit, této vládě se neděje, trpěly hádkami navenek, principiálním hašteřením a okopáváním kotníků, to se také zatím této vládě neděje, ale zároveň dělají nepopulární kroky. Tato vláda zatím v podstatě příliš nepopulárního nedělá, spíš straší. A to si myslím, že je základ budoucí případné prohry nebo úspěchu, pokud se vláda poučí a změní styl komunikace. To znamená, začne před veřejnost vystupovat s konkrétními návrhy, které mají hlavu a patu, které jsou připraveni všichni dotyční ctít a respektovat, fungují v širších souvislostech a nejsou zaměřeny pouze na občana, případně na živnostníka, případně na skupiny, které se nemohou bránit, to znamená nižší příjmové, středně příjmové, seniori, rodiny s dětmi. V tu chvíli, pokud najednou od této vlády uslyšíme, že také pamatuje na velké ekonomické hráče, na parazitické účetnictví, na vyvádění dividend z této ekonomiky a země, tak si myslím, že společnost bude ochotna, pokud to uvidí v praxi následně prosazováno,
tak bude ochotná vládu podpořit, protože řekněme si, vláda měla velmi nadstandardní podporu. Na začátku, když vznikala, následně, když došlo k ruskému ataku Ukrajiny, tak ta podpora byla naprosto unikátní, historická a o to je smutnější, že to vláda dokázala do roka a do dne prohospodařit relativně zatím pro nic, protože spoustu věcí podceňovala, prostála, řešila na poslední chvíli, případně napůl a nešťastně a za draho a za veřejné peníze. Takže to si myslím, že je největší problém. Oceňuji nulové hádky, oceňuji poměrně jako velkou stabilitu vnitropolitickou, vnitrovládní, ale komunikace vůči veřejnosti a priority, které jsou zatím nastavené, tak to je naprosto katastrofální a nehodné doby a nehodné problémy české společnosti. Pane Kubičko, jak už jsem zmiňoval v tom předchozím rozhovoru, Miroslav Kalousek hovořil o plošných tupých škrtech, o nutnosti jejich zavedení. Není to ta cesta, a teď to bude znít možná trochu paradoxně, k vyšší popularitě, protože v minulosti jsme zažili třeba předvolební kampaně, které apelovaly na ty zdravé veřejné finance a zjevně to i dobře fungovalo. No já myslím, že apelovat na zdravé finance, že se určitě vyplatí a pan Kubáček má velkou pravdu a velmi s ním souhlasím a myslím, že to řekl lépe, že vláda spíše straší, než že by něco v skutku dělala. Nedělá nic ani proti, nebo málo dělá. Veřejnost má pocit, že málo dělá třeba proti drahým energiím a dalším věcem. Dneska měl tiskovku pan Bartoš, tak je možné ocenit, že si všiml toho, že v České republice je naprosto nedostupné bydlení pro mladé lidi například, takže něco se děje, něco tam určitě je, ale je toho málo a hlavně skutečně ta vzývaná komunikace. Ta komunikace je opravdu velmi špatná, řeší se to navenek, opravdu se spíše straší, než by se opravdu něco dělalo a připravovalo. No a ty škrty takzvané tupé, teda o kterých tady byla řeč, tak to skutečně tak je. Myslím si, že se nepodařilo vládě ani dostatečně vykomunikovat to nastavení valorizací penzí nebo to zpomalení valorizací, protože to bylo na jedné straně velice logická věc díky inflaci a tak dále, no ale myslím si, že většina společnosti a většina důchodců to ne takto úplně pochopila a myslím si, že by byl větší prostor tomu porozumět a spousta důchodců dávala třeba najevo, že by vládě umožnila se tím, že se uskrovní, tak vyřešit tady tohleto velmi bolavé místo, ale vláda bohužel tady tohodle nevyužila, zaklesla se vlastně do toho sporu s opozicí, řešila ta noční jednání a v podstatě útočila vlastně jenom na tu opozici, zatímco opozice útočila na ní a nějak si neuvědomila, že je to vlastně pro občany a že by měla spíše komunikovat s těmi občany a vysvětlit jim, proč tady tohle je nutné. No a v těch ostatních věcech, které se připravují, myslím si, že to je podobné, když třeba se ruší nebo měly by se rušit ty takzvané výjimky, tak je otázka, jestli ty 100 miliony, řekněme, které v tom rozpočtu nehrají, zas až takové roli stojí za to vládě přinášet tady ty negativní body typu zvýšení DPH na knihy a tak pojďme dále. Pojďme se posunout. Pane Kubáčku, očekáváte, že Petr Fiala přijde s tím komplexním balíčkem opatření, protože připomíná mi tu situaci během té loňské energetické krize, kdy vláda také čelila kritice, že vystřeluje balónky a jednotlivá opatření a nakonec přišla s těmi opatřeními v jednom balíčku a pokud se vzpomeneme minimálně na prezidentské volby a i na průběh toho podzimu, který byl označován, že bude velmi horký, což nakonec nebyl, tak se jí povedlo tu zatáčku asi vybrat. Jak to vnímáte vy? No, víte, vybrat jen tak napůl. Podívejte, co se teďka děje ve veřejných náladách. To je toho jeden z dopadů. Druhá věc je, že lidé se báli se obrovské firmy, že prostě budou kolabovat, zavírat ze dne na den. Ale pravda je, že mnozí, a zejména domácnosti, teprve vlastně teďka, začínají drtivě na sobě pociťovat zvýšené životní náklady, nástup inflace i skrze právě bytové náklady, energií a vodného, stočného. To jsme v situaci, kdy tady vláda ještě nedávno nás tak jako zase postrašila mezi mnoha způsoby, že by taky mohla na to zvednout DPH, což potom opravdu protočíte
panenky, protože si řeknete, tak společnost kooperuje dobrovolně, šetří. Je za to pochválena ministrem průmyslu a další týden ministr průmyslu a hlavně ministr financí oznámí, že by se mohlo zvednout DPH, no tak pak si řeknete, že opravdu to je něco špatně v té komunikaci a strategii uvažování a vůbec vládnutí. Tím jenom chci říct, že si myslím, že teď jsme v situaci, že se přesně projevuje ten dopad, když děláte něco pozdě a za draho. Když jakoby těm řešením se vysmíváte a teď, když odmyslím, že s tím přicházela opozice, pro mě bylo mnohem důležitější, že s tím přicházeli odborníci z oboru energetiky dávno předtím a že dokonce ty systémy řešení byly zkoušeny v jižním křídle Evropské unie. To znamená, nemohli jsme říct, že nemáme někde praxi několika měsíční, která už projevovala výsledky. Přesto se čekalo. Výsledek je ten, že máme teďka jedno z nejdražších energií, čímž máme utrženou inflaci, čímž ve výsledku řešíme spoustu dalších kyselých jablek, do kterých budeme muset kousnout a valorizace důchodu byla jenom jedna z mnoha. Ty dopady budou další a dlouhodobé. A samozřejmě projevují se i v tom, že klesá ekonomická poptávka ze strany českých domácností, českých firem a že si vlastně tu případnou recesi, někdo říká technickou recesi, no ale každopádně prostě ekonomickou nevlídnost prohlubujeme sami, na rozdíl od sousedních ekonomik. A to jsou teď ty dopady částečně odvislé od toho, že se řešilo pomalu a pozdě a částečně, že se ta komunikace opravdu nedomýšlí a tím se ta společnost ještě dál destabilizuje a straší, čili ta společnost se zatahuje do sebe. Neboli jsem přesvědčen, že pokud premiér Petr Fiala nepřijde brzy s konkrétními, promyšlenými, logickými kroky, které se vtahují nejen na společnost, ale i na velké hráče, na šedou ekonomiku, tak se obávám, že prostě tu důvěryhodnost pro hospodaří a že pro něho mohou být už kritické krajské a evropské volby a ty sněmovní mohou být poměrně velkým výpraskem. Taky to bude samozřejmě o tom, jaká bude opozice, v jaké bude stabilitě a zdraví a nabídce politické a jak se bude dál dařit české ekonomice, české společnosti a tomu velkému dění okolo nás. Ale Petr Fiala je podle mě teďka na zásadní křižovatce a pokud zásadně nezmění strategii své vlády, tak to už s tím klidem na práci dlouhodobě ta tolerance české společnosti nevydrží. Nicméně volby jsou skutečně ještě daleko, ty nejbližší jsou evropské. Pane Kubičko, co očekáváte, co se bude dít dál? A teď se ptám zejména na fungování uvnitř vládní koalice, protože je to 5 stran, zatím jsme, jak už jste oba říkali, vaši předřečníci neviděli nějaké dramatické spory, nikdo z vlády zatím nevystupuje, byť tu a tam problesknou výzvy k vystoupení z vlády. Měli jsme tady Tomáše Zdechovského, který to říkal o Pirátech. Co si myslíte, že teď se bude dít? Vidíme, že opozici se daří bez nějakého většího přičinění. Ano, roste v preferencích, SPD nějak zásadně neklesá. Máme tady nové subjekty, hnutí pro, tak co očekáváte? Myslím si, že může v těch volbách dojít k nějakému propadu vládních stran, ale to skutečně nic neznamená, zejména tedy v těch evropských volbách, tam to nemá žádný vliv, i když vzpomeňme na Vladimíra Špidlu, že jo, co ho to stálo tehdy ČSSD, ale myslím si, že to není zase tak úplně důležité, stejně tak ty nižší další volby, ale v těch dalších volbách určitě vládní koalice by ten problém, pokud tedy, jak správně řekl kolega Kubáček, nezmění tu svoji komunikaci, mohla mít značný problém, ale má v tuto chvíli velké štěstí, které měla i minulá vláda. To znamená, že opozice není úplně v dobrém stavu a přestože vy jste říkal, že hnutí ANO roste bez sporu roste, ale nemá žádné spojence vlastně i SPD, která také neklesá, no jak říkáte, ale nicméně to spojení ANO SPD vždycky bylo problematické a problematické bude nadále. Takže i když opozice roste, tak to není takový druh opozice, kterého by se vláda úplně měla bát. A jak říkám, je to totéž jako při minulé vládě, ale ta tehdejší opozice dnešní vlastně vládní strany to řešila tím, že se pospojovala a udělala to naprosto to geniálně, to znamená, že žádný opoziční hlas nepropadl, což v tuto chvíli zase tady tahle ta opozice nedělá, protože jak víme, ANO a Andrej Babiš zlikvidoval své koaliční spojence a ti zatím stále nerostou a ty strany takové ty okrajovější, které sice jsou schopny zorganizovat nějakou velkou demonstraci, tak pořád do toho politického systému nějak zvláště nezasahují. Takže já si myslím, že jsme skoro ve stejné situaci, jako jsme byli před těma dvěmi lety, než se začala s
spojovat koalice Spolu a Piráti se Stanem a že vláda sice je na tom špatně, má velmi špatnou popularitu, ale opozice je v tuto chvíli ne zcela akceschopná a hnutí ANO jednoduše tu opozici zatím nepředstavuje, protože to není úplně autentická opozice, je to pořád strana jednoho muže, který se sice stáhl do pozadí, ale pořád jak si tam ovládá tu zásadní věc a je velmi kontroverzní, mnozí lidé ho nechtějí volit jenom proto, že je to on sám a ta skutečná opozice, která by třeba té středopravé vládě měla být, to znamená nějaká autentická levicová strana, tak ta zatím se nezmáhá, ČSSD je pořád na kolenou, takže myslím si, že vláda, ač jak jsem říkal, má malou popularitu, tak může týt zatím z toho, že opozice není úplně akceschopná. Pane Kubáčku, souhlasíte s tím, že vláda se nemusí bát opozice, zejména v tom stavu, ve kterém se v současnosti nachází? No, každá vláda se musí bát a platí to, čím je úspěšnější a stabilnější, protože se podívejte kamkoliv, jakýmkoliv směrem od našich hranic, v momentě, když si jakákoliv vláda lidově řečeno frkala a byla spokojená sama se sebou, což si myslím, že je problém i této vlády, že se mnohem víc sama sleduje v zrcadle svém a chválí se za cokoliv a moc už nesleduje ten veřejný zájem a to veřejné dění okolo a právě uklidňuje se tím, že Andrej Babiš možná opustí politiku a že bude nepřijatelný a že v úzovkách nespokojenci zůstanou v ulicích a na demonstracích, tak to je většinou cesta do pekel. Celé by mohl o tom vyprávět Tony Blair a jak byl populární a mohl bych přidávat další jména. To znamená, každá vláda, která pokud chce prostě být akceschopná, respektovaná, tak stojí o ten mandát a průběžně pokouší se vystupovat k veřejnosti pokorně a pokouší se řešit problémy, které nastávají. I tím, že prostě projevuje tu akceschopnost. To znamená, že když nemůže okamžitě, jak se říká, z měsíce na měsíc přijít se zásadní reformou, tak ty věci uspůsobuje, zlepšuje, vytváří vyšší komfort společnosti, pokouší se ubírat papíru, to je obrovské téma pro Českou republiku a pro české podnikání a českou politiku, protože my všemi máme zatížené prostě byrokracií a i to by veřejnost velmi kvitovala, kdyby se prostě ty věci měnily průběžně k lepšímu. A já jenom navážu, ono nemáte nikdy vyloučeno, jestli opozice nezačne komunikovat nějak koaličně šířeji, protože stále neznáme volební lídry pro sněmovní volby. A já bych na rozdíl od kolegy nebyl takový optimista, on vzpomínal evropské volby, že zlikvidovali kariéru Vladimíra Špidly, ale já bych se hodně zaměřil na krajské volby, protože ukazuje se, že vždy speciálně u občanských demokratů to platilo opakovaně, když takové ty tradicionalistické strany, pevně zakořeněné strany v té české politické prostředí, scéně, tradici, začaly ztrácet pozice hejtmanů, vícehejtmanů, náměstků, radních, tak samozřejmě to začalo vytvářet nevoli uvnitř těch subjektů a většinou to vedlo potom k velkému zemětřesení před sněmovními volbami. A to si myslím, že je velký apel a velký otazník a velké dilema teď mnoha stran pěti koalice, aby tenhle osud neprovázel, protože právě tam může vzniknout velká armáda nezaměstnaných straníků, vlivných straníků, kteří v tu chvíli okamžitě tu svou frustraci začnou logicky přenášet vůči vedení, vůči krajským organizacím a začne v podstatě taková tichá, ale o to dlouhodobá jakoby vlna zemětřesení a nespokojenosti, která se může projevit právě potom do vnitřních problémů před sněmovními volbami. Takže myslím si, že pro Petra Fialu tato doba je osudová, pro českou společnost v mnoha ohledech také, protože prostě teď rozhodujeme o tom, jestli tady bude existovat dál sociální smír, jestli tady bude existovat důvěra v politiku a parlamentarismus, jestli tady bude dál dýchat svobodně a dařit se české ekonomice, protože opravdu těch krizí teď je tolik, že pokud to společnost, respektive politici budou přehlížet, tak nám je tady opravdu papiňák a v příštích sněmovních volbách se můžeme velmi divit. Buď radikalitou, anebo nízkou volební účastí a obrovskou frustrací. Já vám oběma děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Naschledanou. Dobrý večer, díky.